Krásný večer, vážení a milí. Vítám vás u dalšího dílu Exkluzivu. Počasí napovídá, že jaro je neodvratně tady. Nějaký ten jarní deštík nás přece nerozhodí. Když se venku rozhlednete, je vám jasné, že právě toto teplé počasí přeje módě. Dámy vytahují ze šatníku odvážné modely a předhánějí se, které to bude slušet víc. A já jsem si jistá, že právě tohle dělá velkou radost mému dnešnímu milému hostu. Beata Rajská v začátcích své kariéry hledala oporu především v manželovi. Občas to ale nebylo úplně lehké. Samozřejmě některé ty diskuse proběhly tak, že vystupoval jeden nebo druhý z auta a šel se procházet, protože nejhorší je rozpoutat tu diskusi v autě. Vztah Beaty Rajské a její snachy Lucie je velmi dobrý, i když prošel poměrně velkými změnami. Byli jsme velmi dobré kamarádky, troufám si říct, a mluvím v minulém čase proto, že se nám narodila Josefinka a naše vztahy si myslím, že se trošku změnily. Že je to trošku jakoby do té tchýně. Hrozně radí. Mám velkou radost, že mohu přivítat svého dnešního vzácného hosta, kterým není nikdo jiný než úžasná česká módní návrhářka paní Beata Rajská. Já vás zdravím. Dobrý večer, Beatko. Dovolte, abychom si rovnou připili na naše setkání v Exkluzivu. Na zdraví. Na zdraví. A na setkání. U nás se ještě pije na vítězství. Připijeme si i na vítězství. A my jsme pořád jenom vyhrávali. Já nevím, jestli to jde, ale zkusme to. Na zdraví. Moc vám to sluší. Vám taky. Děkuju. Jste štíhlonka, vypadáte úplně jak děvčátko. Jak to děláte? No, teďka jste mě nahrála, protože já s poslední dobou jsem nemohla obléct několik šatů. No to... A říkala jsem, musím... Byli vám veliký. Ne, byli mě malí. A protože já vždycky říkám, ty šaty jsou tak strašně jako drahý, tak přece nebudu jako měnit šaty, tak musím ze sebou něco udělat. A včera k takovému dní D došlo, já teda chodím cvičit, ale víceméně je to takový rovnání s mým trenérem, ale včera jsem byla s mojí kamarádkou Zuzkou na skvoši, prvýkrát v životě. A? Výborný, jsem z toho nadšená, takže to je můj nový koníček od včera. No, ale od včera jste to takhle nedohnala, že vypadá tak ne, dobře. Ne, tak jako asi to bylo vždycky tak, že na začátku jsem s tím nemusela dělat nic, ale od určitého věku se snažím aspoň trochu pohnout a když už vidím, že je zle, tak například teďka se budu muset vzdát asi nějakou dobu piva, které mám ráda. Ale ne všechny věci jsou dobrý, že hnát se za extrémním mládím nebo za extrémní štíhlostí, že není dobrý, protože vás to může dohnat k tomu, že začínáte působit jako karikatura. Takže já si myslím, že brát svůj věk a brát sebe a často si říct, jo, je to dobrý, je to fajn. Zapracovat na tom samozřejmě, ale na druhé straně jako být si vzácnější sama sobě. A to říkám vlastně svým klientkám a možná i těm svým modelkám občas. Vy pocházíte ze Slovenska, mluvíte přitom výborně česky, vlastně to už dneska málo koho napadne. Ale vy jste vystudovala oděvní průmyslovku v Trenčíně, jestli se nemýlím. Ovšem potom jste zamířila na filozofickou fakultu, kterou jste vystudovala. Takže to není jenom o těch nápadech a o tom výtvarničení, ale vy to s tou filozofií nebo s tou cestou, kterou jste zvolila taky v mezidobí, nějakým způsobem propojujete. No, asi to trošku s ní myslím vážně, s tou druhou cestou, s tou filozofií, ale to bylo asi jedno z nejlepších rozhodnutí, pro které jsem se rozhodla. Byla to náhoda. Já jsem se skutečně hlásila na Vysokou školu uměleckého průmyslu a když jsem se tam poprvé nedostala, tak vlastně já jsem věděla už na té střední škole, že vystuduji vysokou školu. A nejbliž mě byla filozofie, historie, ale asi to skutečně bylo ve mně, protože
mě ty věci baví, vracím se k ním a teďka jsem se k ním znova dostala tím, že jsem se vrátila mezi studenty, začala jsem studovat na univerzitě v Hradci, protože jsem skončila jako magistra, takže jsem se rozhodla před 2 lety, že si dodělám doktorát. Je to moc fajn, chodím do školy a skutečně do té školy chodím. Oni se baví na tom, že diskutují s těma mladýma spolužáky, se kterými mám úplně jiné témata. Je to moc fajn. To je úžasný. A pojďme se vrátit na úplný začátek, kdy někde ve vás rostla ta touha jít tímhle směrem a možná jste to ještě nevěděla. Já jsem si někde přečetla, že jste strašně ráda malovala panenky a různě jste je oblékala, nebo holčičky, nebo zkrátka postavy ženské nebo holčičí a pořád jste je do něčeho oblékala. Panenky jsem kreslila odmala a pak já jsem trávila prázdniny u babičky velmi často a nebylo to tak, že by se stěhovaly všechny hračky nebo já nevím všechno, co jsem měla doma. A mně pak stačilo, aby dědeček připravil nějakou krabici nebo něco a už jsem vymyslela do toho nábytek. A ty holčičky všechny z ulice jsem zatáhla teda k babičce na zahradu a tam jsme oblékali ty panenky. Tam byly jako takové ty první počátky. Ale ta cesta nebyla úplně hladká v tomhle smyslu, protože vím, že váš tatínek s tím úplně nesouhlasil, abyste se vydali. Jo, vy to máte takhle nastudované. Je to tak. Je. Ale když jste potom měla svou první autorskou přehlídku, tak tam tedy jste ho rozplakala. Je to tak? To už nebyla možná první, ale vzpomínám si, byla v Košicích a teďka byl na ty přehlídce a měl tak trochu slzy v očích, ale bylo to tak, že když já jsem se hlásila na oděvní průmyslovku, tak dost byl proti a říkal, že ty pajáce mě teda neuživí, ale v tomhle jsem měla právě podporu maminky. Když vám bylo nějakých náct, nebo prostě když jste byla ještě holčina mladá, šila jste si na sebe oblečky? No, já jsem začala rozstřiháváním šatů maminky tak v 5. třídě. A měli jsme nádhernou učitelku slovenčiny. Uh-huh. Teďka říkám slovenčiny. Slovenčiny? Ne slovenštiny, ale slovenčiny. A vlastně ona byla pro nás takovou ikonou. Uh-huh. A byla takováhle strojná blondýna, jako jste vy krásná. A fakt jako ona pro nás, nejenom, že nás naučila, jaké mléko štůrovci pili. Ale aj se dobře obliekala. Dobře se obliekala, hej. A já jsem vlastně první kalhoty si ušila v 8. třídě. A vzpomínám si, že jsem s ní vcházela do zahrady školy. Byla velká škola. A ona měla kalhotový kostým a já jsem měla ty svoje nové kalhoty. A ona mě říká, jako Bea, máš pěkné nohavice. Ty jsem si ušila. A to bylo nejvíc. To prostě pro mě, to byly takové jako začátky, takže vlastně takhle jsem začínala. Pak už jsem začínala radit i spolužačkám, kdy jsem jim doporučila, že ty kalhoty jsou z materiálu, kdy jsem rozstříhala starý mame prostěradlo, volněné, tkané. No a takhle jsem vlastně šila a pak už to pokračovalo na té střední škole. Lucie Rajská nám také popíše, jak vypadá taková typická rodinná procházka s vnučkou. Na procházku znamená nasadit si tretry a poklusávat vedle nich. Jak to? Je takhle rychlá. Já ji říkám terénní kohout. Vy jste někdy v roce 97, myslím, jestli se nemýlím, vlastně založila svou značku. Bylo to těžké se tak jako etablovat a vyrazit do toho světa jako sama, vytvořit si ten svůj svět, to svoje zázemí, mít svoje dílny, svoje zaměstnance? Já jsem měla za sebou jednoho člověka, kterému můžu asi v tom, že jsem, samozřejmě asi bych měla děkovat sobě, pak ty rodině, že to vydržela, ale já jsem měla neskutečného rádce svého manžela, který mě vedl a směroval některé kroky. Samozřejmě některé ty diskuse proběhly tak, že vystupoval jeden nebo druhý z auta a šel se procházet, protože nejhorší je rozpoutat tu diskusi v autě. Ano. Samozřejmě doma. Mít trošku odlišné názory. Ano, takže takové diskuse byly a nebylo jich málo. Ale pak jsem nad tím začala přemýšlet a říkala jsem si,
Jo, ale půjdu na to z jiného směru. A to mě hodně pomohlo a pak dokázala jsem v té době si vytvořit loajální tým lidí šikovných kolem sebe. To je asi to nejdůležitější. Kromě vlastní invence, samozřejmě. Ano, který dokázali ode mě odhrnovat takové ty nepříjemnosti nebo věci, které bylo nutné řešit z toho provozního hlediska a nechávali mě víc prostoru na tu supervizi. Takže tohle byly takové ty nejdůležitější věci v té kariéře. No a pak je to neustálá snaha jít dopředu, vymýšlet novou technologii. No to mi řekněte, jak tohle vůbec dokážete? Nejen vy, vůbec ten módní svět, který je samozřejmě nesmírně široký a variabilní, ale říká se, že všechno tady už bylo. Kde tedy čerpat ty nové nápady? Kdybych měla tu svoji tvorbu rozškatulkovat, tak ta první řada je autorská tvorba, což jsou vlastně moje výpovědi, autorská přehlídka. Druhá je tvorba pro klienty, tam jako je to velká kooperace s tím klientem, s tou dámou, která je na druhé straně, no a potom tvorba pro butik. A takhle to mám jako nastavené a autorská přehlídka, když ji připravuji, tak já jsem vždy říkala, že nechci mít jenom shluk třeba 40 hezkých věcí. Mm-hmm. Chci, aby to mělo nějakou myšlenku, aby to mělo kratičké téma a kratičké poslání. A takhle to bylo asi ve všech těch přehlídkách, které jsem dělala. Myslíte, že by každá žena se měla nechat nějakým způsobem inspirovat třeba tím módním trendem momentálním? Já asi teď budu trochu sama proti sobě, ale nedávno jsem si vybírala brýle. Nebo bavili jsme se s paní optičkou a ona říkala, ty jsou na vás skvělé, ale tyhle vám sluší. Jo. A to je velký rozdíl, protože já si myslím, že pokud chcete být extravagantní a máte na to, co se týká typu a unesete to, fajn, ale musí to zůstat hrou. Ale pokud vy se nutíte k tomu novému trendu jenom proto, že jsou toho plné časopisy, média, že to je někde, nevím kde, anebo že to má paní sousedka, tak to nikdy nebudete vy. Já si myslím, že člověk má zůstat sám sebou a hrát si. Jste nesmírně úspěšná, známá, máte za sebou tolik nádherné práce. Co považujete dosud za ten největší úspěch? Jste známá v zahraničí? No, jako mě přináší asi každá taková věc radost, ale největší úspěch, já si myslím, že já jsem strašně šťastná, že dělám to, co dělám. A že mám rodinu takovou, jako mám. A že to nějak všechno funguje, protože všechny ty ostatní věci jsou, dejme tomu, pomíjivé. A to, že mám kolem sebe lidi, a teďka fakt nejenom rodinu, ale že jsou lidi, na které se můžu spolehnout a mám jich spoustu let kolem sebe. Já už bych zase ťukala, já v tomhle jsem strašná. Takže to je jako asi nejvíc. A teďka zase řeknu, že jsme vzpomínali tatínka, ale to jméno mám údajně díky tomu, že si ho prosadil tatínek a Beata. Beatum znamená šťastný, blážený. Takže já si říkám, tatínek vám tu cestu vlastně namlouval. Ano, že mě to tak bylo trošku dané. No. Vy jste zmínila rodinu a já bych tedy moc ráda přivítala člena, respektive členku vaší rodiny, vaší snachu Lucii Rajskou. Je tady Lucie Rajská. Lucinko, dobrý večer. Dobrý večer. Moc vás tady vítám. Posaďte Děkuji. Se. Já jsem si teďka uvědomila, že vlastně já tak málo slyším tvoje jméno jako takhle kompletně. To je zvláštní. No, a tak hezky. Je to krásné. Hezky, já si nestěžuji. Já jsem moc ráda, že vás vidím takhle pohromadě. Takže vlastně tchýně a snacha. Ono to tak divně zní, že jo? To jsou takový zvláštní slova. Tchýně se tak jako skloní různě. Ale vy se tak krásně usmíváte a já vím, že máte
moc hezký vztah. Tak jak to teda je? Lucko, jaká je Beata Tchýně? Ty jsi říkala, že máme hezký vztah? Jaká je Beata Tchýně? Já jsem tuhle otázku čekala. Jo. Pravdě ne, asi úplně jako první. Ale přemýšlela jsem nad ní a přemýšlela jsem nad ní dlouho. Samozřejmě jako Tchýně je výborná. Tak, byli jsme velmi dobré kamarádky, troufám si říct, a mluvím v minulém čase proto, že se nám narodila Josefinka, takže vnučka Beaty, a naše vztahy si myslím, že se trošku změnily. že je to trošku jakoby do té Tchýně. Už to není jenom jako jak kamarádka, je to jiný. Hrozně radí. takže proto ta Tchýně, ale jinak je to, jinak je to fajn. Ale kamarádky jsme zůstali. No to určitě. To jako jsme určitě. No ale já se samozřejmě zeptám i obráceně, jaká je, Beátko, Lucka, snacha? No... A pozor. Je, jako já samozřejmě si vzpomínám na ty začátky a já mám pocit, že jsme si sedli na od začátku, ale ona je tvrdohlava, což jako v ten moment narážíme na sebe, ale něco jiného je, když máte tvrdohlavýho člověka vedle sebe, který to nemá v hlavě zrovnaný a Lucka to má v hlavě zrovnaný, takže ty nárazy jsou takový jako na celkem dobré úrovni a na chvilku. Ale co musím říct, tak fakt je jako kamarádka, to je jedna věc, že si sedíme názorama. A druhá věc, co já teďka nedám dopustit, tak Josefince je 10 měsíců a je vidět, jak se jí věnují. Samozřejmě je to víc na Lucce, jak na Hinkovi. A malá je teda úplně kouzelná, na ní vidíte, jaká je šťastná všechno. Přestože Lucka ještě stíhá jedným okem jako se věnovat svojí práci, připravuje tam nějaké práce, kterým se věnuje, když malá spí. A jinak si myslím, že dobrý, že my máme svůj humor, že ano. Že dobrý. To je jako, strašně fajn. Jako, to je dobře. Já chci ještě říct jednu věc. Ono být snacha Tchýně vůbec není jednoduché, protože přesně to, co Lucka řekla, že radím, ale teďka, jak já jsem ještě taková ta echt Tchýně nebo echt trošku osobnost, tak ono to není vůbec lehký. Ona se skutečně dostává do momentu, kdy jako je... Musím vím, že jsem, to, že jsem to až... Tak třeba nemyslela, tomu, ale prostě... Ano, přestřelila, ale ono, já jsem taková. Já řeším věci otevřeně, nemám šéfová. Čas a jsem šéfová. A ona to ustála. A to bylo strašně fajn, protože se nestáhla do sebe, ale ty věci řešíme na teda takové ty diplomatické úrovni. No, ono teda popravdě nejde se příliš stáhnout do sebe, protože když se cokoliv stane, tak Bea volá, normálně volá tak 4x za den. A když se něco stane, tak volá i 8x, takže ono nejde moc mít jako přehnala to číslo, ale je to hodně. Zkrátka jako, jste pořád na kontaktu, dráti. Což je moc. Ale jako víte co, mně to přijde, protože já ty lidi mám fakt ráda a abych neměla ráda svoje děti, abych jim třeba občas ráno, já vím, že vám to leze na nervy a že Lipča říká, nebo Libor, taťka říká, že dej mu pokoj. Ale já jako tak ráda jim popřeji občas dobré ráno, občas se zeptám, co odpoledne dělají. Občas má sociální chvilku. Jo, občas mám sociální chvilku. Co to znamená sociální chvilka? To je takový to, že mají bobičci, mám vás strašně ráda. Yeah. A tak, no. Tomu říkáte sociální chvilku. Ne, to by myslel Hinek, já jsem jim občas takhle jako napsala nějakou hezkou SMSku a oni reagovali tak jako, že... Jako, já jsem napsala každému jinou tu SMSku, protože máme Hinka, Libora, ten je mladší, a Lucku, a teďka už máme i přítelkyni toho mladšího syna. Ano. A já jim něco napíšu, každému něco jiného, a oni mě kontrolovali, nebo Hinek napsal, jo, ty máš zase sociální chvilku. takže takhle, tak tomu říkají teď od té doby sociální chvilka. No. Co je nového ve světě celebrit, módy a životního stylu? Nahlédněte s námi do nejnovějšího vydání magazínu Exkluziv. Dana Morávková je vzorná žena, co manželovi vyváří a ráda ho poslouchá. V rozhovoru pro magazín Exkluziv ale promluvila i o nevěře. Stará láska nerezaví.
Tereza Voříšková a Krištof Hádek jsou opět spolu. Jací jsou manželé? Dozvíte se v aktuálním vydání časopisu Exkluziv. Malé auto, velké potíže. Do koho ťuknul Jan Kraus? Paparazzi magazínu Exkluziv byli známému moderátorovi v patách. Krmení princezny. Paparazzi magazínu Exkluziv načapali Anu Polívkovou a Michala Kurtiše. Anna navíc věnovala svou pozornost někomu úplně jinému než Michalovi. Pusko, vy jste lékařka, vy se věnujete dermatologii a venerologii. Teď tedy momentálně na mateřské dovolené, ale práce se nevzdáváte, jak jsme slyšeli. Jakým způsobem se dají doplňovat vaše profesní obory? Lékařský a módní. Můj obor se s módním dá doplnit asi velmi dobře, určitě, protože moje dermatologie nejsou jenom mastičky, žlutá, zelená a pupínky, ale jsou to právě i estetická dermatologie, takže samozřejmě, aby byla žena krásná, nemůže být jenom hezky oblečená, ale musí z ní vyzařovat i něco hezkého a to někdy nezvládá ona sama, takže se tomu musí někdy pomoct. A tím pádem se dá velmi snadno prolnout, nebo dají se prolnout i to do toho světa, kde se pohybuje. Beata, to je určitě časté téma. Předpokládám, že máte opravdu o čem povídat. Ano, my dvě ano. Naučila mě super věci. Dnes jsem si na tebe vzpomněla. Třeba když začala k nám chodit, tak já jsem mazala ty oční mastičky jako nějakým způsobem. A oni v té době bydleli chvilku u mě v bytě v Praze. Ona se na mě, mladá paní doktorka, dívala a říkala, jak si to natíráš, jo? Tak já od té doby takhle. Kolena, jo? To je další věc, že... Kolena a lokty, no. Kolena, suchou kůži. Mm-hmm. Takže promazá. Takže jako nestíhám, ale ty kolena jako každé ráno. Každé ráno, každý večer. Večer. Ráno není čas. Celý tělo se maže, ne? No to určitě, tak to beru jako automaticky. Kolena a lokty zvlášť ještě k tomu. Koleny, no to vždycky, než jdu spát, tak mám sadu krému na poličce. A chlapi radost, že to je z těch situací, to známe všichni. No, všechny. Takže... Ale vy jste, jako já si myslím, že Hynek si zvykl, ne? Hynek si zvykl do určité míry, když usnému namažu ty lokty, ale to se teda nestává moc často, protože chodím spát dřív než on. Počkej, jako ty jemu? No, protože vidíte, to ani neví. Tajně, no, protože chlapi podívej, jakou já mám krásnou kůžičku. Tak, no. Chudák Hynek. Teďka, když se to dovědí, jo, kamarádi, že mu máš. Přijdou taky. Jo, přijdou. No a tam, ano, tak já... Ta potenciální budoucí klientela, to je správně, tak to budu. Budu od samého začátku. A jak si teda natírají ty mastičky na tom obličeji? Vklepávají se. Já si myslím, že není úplně dobré to říkat do televize, protože každý dermatolog má svoje finty. To za prvé. A za druhé... Takže to je jako tajemství. Aha. A za druhé, kdyby nebylo, tak by mě jiný dermatolog řekl, že to dělám špatně. A že pak by psal, že rajská tam někde něco. A takže já si vtírám, já osobně sama sobě vtírám od vnějšího koutku do vnitřního a nahoře tak podobně. Oční, horní oční víčka. Takže takhle? Od vnějšího dovnitř. Takhle? A mazat, od vnějš, nevklepávat. Od vnějšího do vnitřního. A není to lepší takhle? Takhle si taháš tu kůži. No. Tak jsem se zase dověděla, tak zase to dělám blbě. Tak dobře, no. Dobře, jsem se zeptala, aby jsme teď věděli, jak na to. Když se krémuje pleť, tak by se neměla krémovat jakoby směrem dolů, protože zase naopak tu pleť vytaháváte a ta gravitace působí sama o sobě. Takže vy, když jí pomůžete ještě těma rukama... Tak vždycky směrem nahoru. Tak. Jak se oblékáte? Šije vám všechno Beata? A Beato, oblékáte vždycky jenom sama sebe nebo chodíte nakupovat i jinam? Já oblékám sama sebe, protože jednak já nemám ráda asi kabinky malé. Takže pokud si koupím nějakou věc, tak je to většinou jenom tričko. Ale skutečně asi 80% kromě věcí na sport jsou všechno moje věci. Lucka vám řekne, jak to má? To je pravda, no. No, tak já se oblíkám víceméně sama. Sem tam mám něco od Bey a sem tam i něco od své mamky, protože aby toho nebylo málo, tak mamka má teda taky krejčovství. Vážně? Měla i svatební salon, takže... Tak to jste se takhle v rodině sešli. A to je krásná náhoda, no. Neuvěřitelně. No. Nevím, jestli krásná, ale náhoda to je. Což jako mě připomíná
situaci se svadebníma šatama, protože to bylo strašně těžké se domluvit na tom, protože se střídali mezi Žďárem a Brnem, jo? Takže takhle se šili šaty. Aby obě dvě strany vyšly na... Takže vy jste se vlastně na tom návrhu domluvali společně? Ano, ano, domluvali jsme se a společně jsme jich vyšili. No, takže já jezdila Praha, Žďár, Brno. A všude jsme tak se nějak potkávali a zkoušeli jsme. No. No. To je krásný. Hezký. Jo, byli jsme všichni spokojení, šaty vyšly úplně, byly nádherný. Měli celý nádherný den. Takže... Jo, tak musím říct, že jako to byl dobrý mejdán. Ano, říkáme si tak co půl roku, že bychom si ho dali znovu. Svatbu. No, tak proč ne? Co děláte, když máte volno a můžete si třeba někam vyrazit? Chodíte spolu třeba na nějaký nákupy? Ne tedy oblečení, jak jsem pochopila, ale třeba, já nevím, nějaké dobré jídlo. Vaříte společně, domluváte se na nějaké takové třeba rodinné obědy. Pojď, mě zajímá tvůj názor. No, tak nakupovat jídlo občas chodíme, ale to je tak, že Bea někde vybírá mezi 10 sýry ještě ten 11, který tam není, takže to je vždycky na díl. Oblečení rozhodně nehrozí. Vaříme spolu, takže já uvařím, Bea to sní. A to ještě jako... Ne, to ne, ale jakoby, když spolu něco děláme, tak v tuto chvíli, když máme malou, tak je to složitější, takže já jsem ráda, když... Není toho času tolik. A když přijde, tak jsem ráda, když si malou dá do kočárku a jde na procházku, což mi se hodí, že si jednak já můžu svoje popracovat, poklidit trošku a taky jít s nima dvěma na procházku znamená nasadit si tretry a poklusávat vedle nich. Jak to? Bá je takhle rychlá. Uh-huh. Já říkám terénní kohout, no, protože... Byli jsme na dovolené, tuším, někde na Kanárech, nevím, a řekla mi, pojď se projít. Tak jsem si myslela, že když se jdem projít, že se budeme pokochat. No, tak jsme běhali, protože Kuba v posilovně řekl, že teda musí rychle, aby spalovala. No tak a pak chodila a stěžovala si, že má velký lítka. Z čeho? No dobře, takže já jsem přece jenom se měla s tebou potkat před tím natáčením. Co říct, co neříct? Co ne. Dámy, na co se teď nejvíc těšíte? Práci, osobním životě? Čeká vás něco zajímavého? Tak já se teď těším nejvíc na to, až naší holčičce bude rok, což je 2 měsíce, protože už chystáme oslavy narozeninový a plánujeme teda rodinné, potom s kamarády. No a potom se těšíme na dovolený u moře v létě, se chystáme i s manželem. Sami. Takže malička tak, poprvé uvidí. Už byla u moře, už jsme byli v březnu se podívat ve Valencii, takže moře už viděla, zvládla i let. Tak ať to všechno vyjde. Beatko. No, já si myslím, že mám radost z každého okamžiku, který existuje, který přijde, který je. Protože už tady je vidět ten věkový rozdíl, že na něco se těšit. Ale já vlastně jsem strašně ráda, že ta Josefinka má teďka, ona bude mít, těšíme se na oslavu, ale na druhé straně, jako je krásný ten den, kdy se s ní potkám. Krásný. Oni mě poslali z dostihu v neděli video a malá tam našpluje neskutečně pusu a já si to pouštím pomalu 2-3x denně. A co se týká práce, nás teďka čeká Miláno, pak mě čeká Moskva, takže Karlovy Vary, myslím si, že těch věcí je strašně moc, ale ještě jednou opakuji, já vlastně jsem ráda jenom tak, takže já mám vlastně radost asi z každého dne, kdy je všechno tak trochu v pořádku, tak jak má být. Dámy, já vám moc děkuji za to, že jste si udělali čas a přišli ke mně do exkluzivu. A mám tady pro vás malou pozornost, kterou je čtvrtletní předplatné časopisu Týden, časopisu Exkluziv a časopisu Instinct. Takže užijte si to. Děkuji. A budu moc ráda, když se zase někdy brzy setkáme v tomto složení. Popovídáme o životě i o práci. Přeji vám, ať se vám všechno daří a ať se máme důvod radovat z každého dne. Děkujeme. To povídání bylo moc milý. Děkujeme moc. Děkuji. Na zdraví. Na zdraví. Módní guru Yves Saint Laurent kdysi řekl: vždy jsem věřil, že móda neexistuje jen proto, aby dělala ženy krásnějšími, ale také proto, aby jim dodávala odvahu a sebevědomí. A já jsem přesvědčena, že Beata Rajská jeho slova potvrzuje.
Přeji vám krásný zbytek dnešního večera a těším se na setkání s vámi u Exkluzivu opět za týden. Naschledanou.